Čau, čau, ahoj. No jinak jsem na Twitchi, protože... Fuck. Protože z nějakého důvodu to nejde na YouTube. Píše mi to error celou tu dobu. Tak jsem šel na Twitch. A potom na YouTube pojedu Residenta. Jestli vůbec. To ještě uvidím. A já pokračoval, když jsem skončil, tady to bohužel má autoloady. Takže s tím to udělám, no. Takže vždycky, když to budu hrát pro sebe, tak... Potom budu vždycky tady takhle pokračovat, no. Tam, kde skončím. Bla bla bla. Tyjo, pak se tam dáme Gundama. Já nevím, jestli to vůbec někdo znáte. Mobile Suit Gundam. Jo, to... Aha. Ale nebo Gundamové tady nebudu moc používat, tam je to jasný. Tak tady je dál nebudu moc používat, tady toho zkusím vylepšit. Akasená. Hele, já neznám většinu her, který hraješ. Fakt? A co vůbec znáš, Tome, Shanozáry? Vezmu všechno. Já tady je free to play. Tady to se může zahrát úplně každý. Tady to Operation 2. Tak jako náhodně. Náhodně. Já tady na Twitchi moc streamovat nebudu. A u toho z dlouho sadě zbytečně nechci. A já se tady... Jo, se nám dodělaný... ty tréninky. To je hráč. A mám stavolovina tady. Vlastně chybí se jeden poslední trénink, abych dokončil. Jo, tak ne jeden poslední. O, to ještě pokračuje. Nevadí, tím líp. Jdete vidět, že to je zadarmo. A takový až mobilní skoro, no. Mám takový pocit, jako to mělo být na mobil. Já se aspoň za to neplatíš. Jako za Naruto. Myslím to online, jako mi vypadlo, jak se jmenuje. Snad Shinobi, co takového jsme na ten Naruto, no to je konkecel. Ten taky působí nějak takhle podobně a se normálně se za něj platí. Za tady to aspoň tak to stane zdarma, viď? Jo, počkat tady. Tak, mám tady si Gundama. Long-range communications established. Long-range communications established. Takhle se to dělá. Co jsem posral?
O čem to je? Topic for this training session. Co se zatím dělá, tak pochopil. Mám objednanou i mangu. Tak je to vlastně u soubojích velkých robotů. Vlastně vezmeš jednoho velkého robota a budeš proti dalšímu robotovi, to vlastně vidíš tady. To jsou vlastně Gundamové. Ale ona existuje i anime. Já jsem tě bavil, že je v japonštině s titulkama. Na Netflixu, když by si chtěl. Long range communications established. A zatím co já jsem to jako pochopil, no zaujalo mě to, tak vlastně to o velkých robotech. Něco jako Armored Core, že jaký pochybuju, že znáš. A to nemyslím špatně teďkon. Já soudím podle toho, co jsi psal, že většinu neznáš, veď, co jako já takhle hraju. Tak typu i ten Armored Core, že asi znát nebudeš. Ale fakt tě nechci nějak urazit, ale Tome, fakt to nemyslím špatně, vůbec. Já vám prostě hádám, to je všechno. Jo, když mám náladu, tak jo. Což teď musím hodně číst, ale to je co se týče práce, ne, že bych četl jako mangu, knížky, co se týče do práce. Jako musím číst vlastně nějaký papíry do práce. A jinak jo, no. Tak já to mám jako v rodině. Ono čteme skoro všichni. Akorát jedinej táta teda má čtečku, no, na knížky. Jedinej z nás všech. A ty moc nečteš, jo, nebo občas? Mě zítra dorazí manga, a možná ještě i zítra, nebo až potom další den, tak mi dorazí i hra. A to jde, rok, 2 zpátky, to není zase špatný. Horší body by se napsal 5 až 6 let zpátky. To by byla docela dlouhá doba, no. A 1 až 2 roky je to docela v pohodě. To není zase hrozný. Tak já jsem taky nějakou dobu nečetl, že pak jsem začal zase číst po nějaký době. A zjistil jsem, to je lepší, veď, aspoň se nekurvíš v oči. Ale ono tak, když mi teď občas lobil internet poslední dobou, tak ono se to i hodilo, veď. Jako jsem nemohl streamovat. Tak, uvidím, no. A jsem vykašel tady ty tréninky, to se ještě dodělám pro sebe. A spíš teď ukážu ty souboje jako takový. Tady je Battle Simulator. Trial Survival of Boss. Zkusil bych Boss, to jsem ještě nehrál. Single player. War of Robots 2.0. To mi nějak povědomej ten název. Já nechci customizovat. Piloťáka se nějak upravovat nebudu. Stejný princip. Je to možný. Vám je ten název povědomí, jako nevím, jestli to znám nebo ne. Ne, dal bych se vám chvíli tady to. Stá pochopit jako byl zajímat, já jsem to zatím na český scéně vůbec neviděl. Jako na YouTube. Ani tady na Twitchi. Že by někdo hrál právě ty Gundamy. Jakýkoliv.
Takže si myslím, že to asi není zase tak známý, asi. Tady na české scéně. Celkově tady v Česku to asi nebylo tak známý. Jsou to velký roboti, no. Ale teď se ovládá aspoň člověk. To asi bude jako Monster Hunter, no. To asi bude... Dají. Dávají trošičku vypín haky. Ale se tady dám nějak nastavit obtížnost. Když na to tak koukám, tak to vlastně nemá kromě toho, že tam jsou roboti nic společného. Ale já nevím, co je to War of Robots. Možná je to, že jsem to někde zálí, proto mi to asi povědomí. Ale jinak to neznám. A navíc to můžeš nazvat jakkoliv, co se týče velkých robotů, veď. To může být ten Armored Core, jak už jsem zmiňoval. Může to být... No to je i sfilmovaný, jako mi to vypadlo, jak se to jmenuje. Pacific Rim. Tam taky máš velký roboty. No spoustu takových věcí, no. Králem, jak to je vyvážený, teda, co se týče hlasitosti. Jsem ještě nezjišťoval. Já se spíš těším tam na tu hru, až mi dorazí ta New Gundam Breaker. To vypadá zajímavější než tohle. Já se tady to aspoň free, no. A já spíš jsem zvědavý na zajít ten komiks. Tu mangu. Na to se fakt těším. Co to je? Ok, asi nějaká druhá fáze, jo, fáze druhá, no. Jo, rasist, dobrý on. Mě jsem dal taky hejzleden. Jako to není úplně jako nějak extra špatný, ale je to zdarma. Člověk za to nic nedá. Tak co by si někdo stěžoval? Ale jestli by si někdo stěžoval, to je nějaký louba, že něco takového, taky idiot. Jako jo, je to znát, že to je
dělaný, aby to bylo zdarma. A jako zase, proč ne, víš co, nic za to nedáš. No need for concern. Auč. Be careful. Confirmed on attack target. An allied unit has been destroyed. Sakra. The mobile suit has been destroyed. No vypínáka ze zadu, tyjo. Hajzle. Into sortie. Ally has Ale působí strašně nezáživně. Prdou nechci sedět zase dlouho. Ale vidím, možná, že změním názor, když porazím tady toho bosse. Však jen tréninkový, no. left in the mission. Shield damaged. Defenses hindered. To je ten teda odolnější. Ne, že ne? Bleh. An allied unit has been destroyed. One minute left in the mission. Keep fighting. An allied unit has been destroyed. A jsem už dělal ve vzduchu, to jsem trošičku zapomněl. Nevadí. Adjusting to source. Time has run out. Time out. To nejde stihnout? Nebo jen mít jináčího Gundama. We were defeated. A fakt netuším. Nechci restart mission. Streamu chviličku, co? Sotva. 22 minut. Please begin Tada. preparations for sortie. Returning to base camp. Combine with Oj. once in a while. Teraz čile furt tady to free, že to tam je. Hi. Welcome to the supply counter. Ooh, I see you're going for a supply drop. You can exchange the GP you have on hand. These are Ale pak jsou takhle další Gundamové. A jich tu dost zatím. To už jich mám docela dost i koupených. Thank you so much.
Ale vždycky napsaný z kterých to je. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Originální Gundam. Úplně ten origo, to už poznám podle toho znaku dole, to Gundam. Thank Co you so tenhle? much. Gundam Sentinel dokonce. To ani nevím, který je. Zkusíme brát tady toho. Ten bude odkud. Z MSV. Zkouším tady toho Gundamáka, odkud je. To ani nerozluštím, to je dole. Zkusím tady toho Gundama. Asi zase začnu streamovat. Jsi nestreamoval? Thank you so much. Já si asi neměl náladu, vidím něco takovýho. Ale ty jsi stále se streamoval toho Hitmana, viď? Ne. Thank you so much. Come again. Promise me you'll come back. No, já to asi takhle nechám bejt. No tak, pochybuju, že vás to baví. Tak já nechám. A hodím to i na YouTube a uvidím, když to je takový o ničem koukám. Pro vás asi. Že mě to nevadí, jako jo, že to je o ničem. Mně osobně. Je to zdarma, tak co bych chtěl. Ale vás to asi nebaví. Ale já to také nechám bejt. A asi hodím na YouTube to Residenta na YouTube. Jen co tady to hodím na YouTube. Taky chvilku bude trvat. Takže tam budu hned jen co tady to bude na YouTube, tak jdu hned na Residenta 1. A zatím mějte a děkuju tomu, jestli tady byl. Tak zatím.